Trenér české reprezentace juniorek Tomáš Martiník po utkání s Švýcarskem, Tomáš vyhrá 4-0, úspěšná odveta, tak jaké bude hodnocení toho klání? Tak když začnu tím, co jste řekl, tak jako samozřejmě jsme rádi, že jsme to Švýcarkám vrátili dneska výsledkově. Byl to cíl do toho zápasu, pokusit samozřejmě zahrát kvalitní výkon a vyhrát. Nicméně první třetina byla z naší strany velmi dobrá, dostali jsme se do toho možná rozhodujícího náskoku. Tam si myslím, že jsme hráli, mohli jsme dát i další góly. Druhé jsme trošku lehce z té role vypadli, Švýcarky přidali, byla tam nějaká přeslovka, to na nějakou dobu trošku ovlivnilo ten zápas z naší strany, ale ubojovali jsme to, jo? I to oslabení zvládnuté bylo fajn. Do třetí třetiny jsme trošku něco změnili, zkusili jsme nějak na to reagovat. Myslím, že se to povedlo, ta třetí třetina zase si myslím, že byla vyrovnaná, Švýcarky tlačili, ale tam si myslím, že už jsme to měli více pod kontrolou. Nakonec 0, super, 4 góly, slušné, vítězství, super, takže z tohoto pohledu s tímhletím zápasem spokojen a jsem rád, že jsme navázali na ten včerejší výkon s Finkama, i včetně toho vítězství, takže tohle je za nás super. Hodně dobrá vizitka za poslední dva zápasy pro defenzivu, dvě utkání, pouze jeden gól. No super, takže jakoby paradoxně třeba na tohle turnaj jsme měli trošku takový cíl se zaměřit více na ten útok, ale jde vidět, že ta obrana, že ty principy v té obraně nějakým jsme ty holky začaly chytat a myslím, že dokážeme reagovat. A vizitka toho, že jsme, i když třeba ve zkrácených zápasech, ale že jsme dokázali Finky a Švýcarky společně udržet na jednom góle, si myslím, že je velká dobrá vizitka pro naši defenzivní hru, včetně golmanky, protože to chytala ta samá golmanka, ale věřím, že i zítra dokážeme, nebo budu si přát a budeme dělat všechno pro to, aby zítra jsme byli dostatečně silní v té obraně, a protože na těch juniorské bázi si myslím, že ta obrana je důležitá v těchto zápasech. Už jsme to trošku nakousli, zítra vás čeká poslední utkání tady na turnaji, tak s čím do něj nastoupíte proti Finsku? No tak tam to zase bude trošku naopak, my jsme teď Finky dvakrát po sobě porazili, takže si myslím, že ty na nás budou mít samozřejmě pivku a zkusíme obstát, jo? Jako rád bych, aby jsme zopakovali takový nadšený výkon. Nadšený výkon ze včera, včetně, myslím, že i kvality dopředu, dozadu, gólu. Možná už to bude trošičku, už je to takové možná více unavené, ale zase zítra naskočí pětka, která dneska odpočívala, takže věřím tomu, že zase týmově to zvládneme a samozřejmě náš cíl je i ten zítřejší zápas zvládnout, ale pořád si myslím, že je důležité ten herní projev, který je nad těma výsledkama momentálně pro nás. Děkuji moc. Děkujeme taky.